1 hodina 55 minut. Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů. Zůstaňte, setrvejte u svých přijímačů, za malý okamžik budeme vysílat mimořádně důležitou zprávu. Vysíláme zvláštní provolání předsednictva Ústředního výboru Komunistické strany Československa. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny, překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Pan Lang byl otec mé tchyně, tak jak dobrodružně žil, tak vlastně i dobrodružně svým způsobem v uvozovkách skončil, protože celý život prožil v Kolumbii, tam někde, já nevím jak, nic se mu nestalo. Vrátil se domů, no a toho 25. když teda šel z práce a stál někde na autobus, tehdy uspořitelný nebo něco, no tak tam chytil teda tu kulku. No. A tím pádem vlastně se jeho osud jakoby uzavřel.